to Holomráz Tour 2018, je to pokračování turné, který jsme startovali začátkem roku na jaře po halách. A teď teda pokračujeme po kulturácích, jako je tady třeba v Otrokovicích, 8 zastávek v celých Čechách. Jak se vám hraje spolu? Jste dobrý tým? Jsme dobrý tým. Jsme výborný tým. Super tým. A samozřejmě i zbytek muzikantů, co jsou s námi na poru, taky. Jaká je vaše nejoblíbenější písnička z vaší desky? Z naší desky? Z té poslední? Máme tak celkově. Celkově? Tak ono je těžko říct jednu, ale já kdybych měl vyzdvihnout jednu, tak asi písnička Pouta. My to vždycky děláme tak, že se snažíme, aby deska byla vyrovnaná, to znamená, to bylo 10 celých písniček a jako já jsem vždycky říkal, že vlastně neumím vyzdvihnout jednu z nich, takže mám to stejně. Teďka to jsou Pouta, ale za týden to bude úplně jiná. Co říkáte na Moravu? No krásný, my se vždycky strašně těšíme, když tady hrajeme někde v okolí. I tady je v okolí Zlína, hrajeme docela často a vždycky to je fantastický, lidi jsou fantastický, takže to je fantastický. Chystáme dál, tak teď probíhá to turné, ještě nás čeká 7 zastávek, včetně dneška. A pak průběžně budeme pracovat, už pracujeme na nových písničkách, na novou desku, která vyjde, snad vyjde koncem příštího roku. A první single z ní by měl být už na jaře, takže se máte na co těšit. Ahoj, my jsme skupina Slza. Zdravíme Otrokovice a hlavně Otrokovickou besedu. Mějte se krásně, ahoj.